Ahoj kamarádi a přátelé. Děkuji vám za odběr na našem novém YouTubeovém kanále Magistr Lubomír Volný. Každý odběr, like i komentář pomáhá šířit pravdivé informace. Děkuji a zůstaňme svobodní. Pokud se vám naše videa líbí, klikněte na tlačítko Super díky a podpořte nás. Moc děkujeme. Moji přátelé, nejnovější zprávy z Blízkého východu jsou prostě šílené. Během posledních 24 hodin nám bylo řečeno, že iránské speciální jednotky zahájily útok proti Kuvajtu. Izrael právě zřídil tajnou leteckou základnu v Iráku. Také se ukázalo, že izraelští protileteční obránci jsou nasazeni v SAE. Americké F-16 se shromažďují v Saudské Arábii. A pak jsme se dozvěděli o tajných leteckých útocích Saudské Arábie a Spojených arabských emirátů proti Iránu. Mysleli jste, že jsem skončil. Iránská letadla se teď skrývají na pákistánských letištích. Jo, a podle amerických zpravodajců je iránská armáda víceméně nedotčená. Páni, to se rychle zvrtlo. Musíme toho hodně odhalit, takže v tomto videu si rozebereme všechny tyto tajné operace a co se dělo v zákulisí. Všechno, co bylo odhaleno jen za posledních 24 hodin, je tak šílené, že ani nevím, kde začít. Začněme tím, co oznámil Wall Street Journal. Izrael postavil a bránil tajnou iránskou válečnou základnu v Iráku. Počkat, cože? Izraelci údajně postavili základnu kolem 1. března. Podle jiných zdrojů Izrael postavil základnu těsně před válkou a základna ukrývala speciální jednotky a sloužila jako logistické centrum pro izraelské letectvo. Je to naprosto legální, protože ta základna jim byla slíbena před 3000 lety. A hádejte, kdo objevil celou instalaci? Pastýř. Pastýř zahlédl izraelskou základnu. Čau. Ti zatracení pastýři. Když irácké síly šly vyšetřovat, skupina se dostala pod intenzivní palbu, zabila jednoho vojáka a zranila 2 další. A jako důkaz tohoto střetu místní Iráčané dokonce našli zbytky střel Hellfire pravděpodobně vypálených z útočných vrtulníků AH-64 Apache. Nejšílenější je, že tento chlapík na Twitteru zmínil tento střet 5. března, ale z velké části to zůstalo bez povšimnutí. Základna se údajně nacházela přímo tady. Abyste měli úplný obrázek, tady je před a po. Jasně vidíme runway na Vyšlém jezeře, stejně jako celý tábor, stany a provizorní stavby. A dole vidíme 7 helikoptér. Nakonec Izraelci opustili přistávací dráhu kolem poloviny března kvůli silným dešťům. Počkejte vteřinu. Pamatujete si tyhle? By vysvětlovalo všechna videa letadel a vrtulníků letících nad iráckou pouští těsně nad zemí. Izraelci neustále opakují, že během kampaně proti Iránu nestratili jediné letadlo, a to je pravděpodobně lež. Protože nám nikdy nebylo vysvětleno, proč se tento pilot katapultoval nad Irákem. Nejdřív jsem si myslel, že to byl americký pilot, ale když se nad tím teď zamyslíme, mohl by to být Izraelec. Počkej chvíli, kámo. Nevybudovala Amerika taky letiště v Iránu? Jo, asi je to jen další náhoda. Teď chápete, jak těžké je prorazit mlhu války. Například z USA dostáváme spoustu smíšených signálů. Na jedné straně máme Trumpovi nepříliš jemné zprávy na jeho sociálních médiích a na druhé straně je tu tento článek válečného štváče Roberta Kagana nazvaný Mat v Iránu. Komu bychom měli věřit? Podívejte, hlavní zpráva dne je, že Trump je momentálně v Číně na setkání s 11 Jinpingem. Ale s tím řečeno je zřejmé, že mírové rozhovory mezi Spojenými státy a Iránem nikam nevedou. 10. května v rozhovoru pro 60 Minutes izraelský premiér Netanjahu řekl: Skončila válka s Iránem? A pokud ne, kdo rozhodne, kdy skončí? Myslím, že se hodně udělalo, ale neskončila, protože tam je stále jaderný materiál. Jsou tam balistické střely, které stále chtějí vyrábět. Degradovali jsme hodně z toho, ale to všechno tam stále je a je třeba na tom pracovat. Když to řekne velký šéf, víte, že je jen otázka času, než se válka nadobro znovu rozhoří. Hej. A v takovém případě, kdyby se válka obnovila, USA prohlásili, že by přejmenovali operaci na kladivo. Chápete, protože operace Epický zásah byla ve skutečnosti epický zásah. 12. května The New York Times odhalili, jak tajná nová hodnocení říkají, že Irán má operační přístup ke 30 z 33 svých raketových základen podél Hormuzského průlivu. Kromě toho, co jsem vám řekl v posledním videu, kde Irán údajně udržel 70% svých raketometů a raketového inventáře. Ať už se příští operace bude jmenovat jakkoliv, úředník uvedl, že z pohledu Trumpovy administrativy by to znovu spustilo 60denní lhůtu, která vyžaduje souhlas Kongresu pro válku.
Pokud tyto předzvěsti správně interpretujeme, pravděpodobně budeme svědky nové vlny amerických náletů proti Iránu, možná už tento víkend. Dobře, zpět k tajným operacím. Po celou tu dobu jste se asi divili, proč USA dělají všechnu těžkou práci, když země zálivu sedí na jachtě vedle Anastasie, otvírají velbloudí mléko a jen sledují ohňostroj. Někteří lidé hlásili, že země zálivu se zúčastnili náletu, ale poznámky komunity na Twitteru opakovaly oficiální popření. Pořád slyšíme, že ne, to není pravda. Ne, to není pravda. To není pravda a pak 12. května jsme se z Reuters dozvěděli, že Saudská Arábie zahájila tajné útoky na Irán. Přesně v tu samou dobu Bloomberg také prohlásil, že Spojené arabské emiráty oplácely iránské útoky na svém území dříve ve válce. No tak. Věřit oficiálním zprávám? Ne. Věřte OSINT komunitě. Saudská Arábie a Spojené arabské emiráty zahájily letecké útoky proti Iránu a my se o tom dozvídáme až teď, takže si dokážete představit, co dalšího nám neříkají. Byl tam i tento zajímavý Fajtuksův report. 8. dubna byla cílem a zapálena iránská ropná rafinerie na ostrově Lavan. Ostrov Lavan se nachází v Perském zálivu a když si přiblížíme, můžeme vidět, jak je část ostrova pokryta ropnými nádržemi a některé z nich byly zasaženy 8. dubna. Iránská státní televize tehdy obvinila Spojené arabské emiráty z toho, že stojí za těmito útoky, včetně tvrzení o emirátních stíhačkách Mirage, dronech Winglong a neoznačených F-16. Pár dní předtím byly nad iránským městem Šíráz sestřeleny 2 drony. Anadolu však uvedl, že trosky se pravděpodobně shodovaly s Winglongem 2 provozovaným Saudskou Arábií nebo Spojenými arabskými emiráty. 2. dubna tento OSINT účet prohlásil, že incident by naznačoval účast států zálivu na operacích nad Iránem. Před měsícem SAE a Saudská Arábie vše popřeli, ale nyní je nám řečeno, že je to vlastně pravda. A pravděpodobně se ptáte, no a co Katar? 3. března Kanál 12, citujíc nejmenované západní zdroje, řekl, že Katar provedl útoky v Iránu v reakci na iránské útoky přes záliv. Samozřejmě Katar vše popřel, ale když se podíváme na vzorec, je to pravděpodobně pravda. Co jiného by to tedy mohlo znamenat? Někteří analytici se domnívají, že všechna tato náhlá oznámení byla Trumpově únikovou cestou, jak dotlačit GCC do boje proti Iránu, zatímco USA zůstanou stranou. Právě jsme se také dozvěděli, že Izrael rozmístil vojáky ve Spojených arabských emirátech. The Times of Israel informoval, jak Izrael právě poslal do SAE baterie Iron Dome a personál, který jim pomůže s obsluhou. Baterie Iron Dome je víc než jen odpalovací zařízení. Je zde radarová jednotka, velitelské centrum, 4 odpalovací zařízení, stejně jako týmy údržby a logistické podpory. Celkem mluvíme o zhruba 40 lidech. Bylo nám řečeno, že bylo nasazeno několik baterií Iron Dome. To znamená, že nejméně 100 Izraelců chrání oblohu Dubaje. A všechno to začíná dávat smysl. To vysvětluje, proč letoun CL-600 vzdušných sil SAE přistál 14. dubna na letišti Ben Gurion, pravděpodobně s vysoce postaveným úředníkem. To také vysvětluje intenzivní leteckou přepravu mezi leteckou základnou Nevatim a SAE mezi březnem a dubnem. Klobouk dolů před všemi OSINT chlápky. Opravdu působivá práce. A hádejte co? 12. května přistálo další letadlo SAE v Izraeli. Jsem si jistý, že ohňostroj brzy zase začne. Také jsme se právě dozvěděli, že 1. května iránské revoluční gardy provedly ozbrojenou infiltraci proti kuvajskému ostrovu Bubijan. Jak můžete vidět na mapě, ostrov Bubijan je hned vedle iránské hranice, jen 25 kilometrů daleko. Irán teď nemůže zaútočit přímo, protože tato část tady patří Iráku, a proto Iránci museli provést námořní nájezd. Proč by to dělali? Jedinou cennou věcí na Bubijan, ostrově Bubijan, je přístav Mubarak al-Kaber, ten, který postavila Čína jako součást své iniciativy Pás a stezka. Evidentně šlo o ozbrojený tým 6 lidí, kteří se pokusili infiltrovat ostrov Bubijan lodí. Nakonec byli 4 Iránci zajati a ostatním 2 se podařilo uniknout. Kuvajt identifikoval zadržené muže jako 2 kapitány námořnictva gardy, 2 poručíky námořnictva gardy a poručíka armády gardy. Při přestřelce byl údajně zraněn jeden kuvajský voják. Znaje historii kuvajské armády v této válce, je to pravděpodobně kvůli palbě vlastních jednotek. Teď to mohl být jen ojedinělý incident, ale není to poprvé, co Irán cílil konkrétně na tento ostrov.
Poprvé to bylo 28. března s útoky drony a raketami na tamní americké síly a znovu 4. dubna proti americkému satelitnímu vybavení a munici na ostrově. Když se vrátíme k akci Komanda a jejímu cíli, podle mého to byla demoliční práce, ne proti přístavu, ale k odpálení amerického vybavení, konkrétně odpalovacích zařízení HIMARS. V dubnu iránská agentura Fars News uvedla, že ostrov Bubijan je místem soustředění velitelů a technických důstojníků dělostřeleckých baterií HIMARS americké armády a máme také záběry, které toto tvrzení podporují. Kdo ví, možná, že cíl byl ve skutečnosti mnohem ambicioznější a mělo to být zajetí personálu americké armády. Chci, abyste si uvědomili, že už je to dvakrát, co se informace z iránské státní televize ukázaly jako správné. Proto jako analytik nemůžete zavírat oči před tím, co Irán říká. Musíte poslouchat. Takhle si můžete křížově ověřovat informace. Opakuji, dozvěděli jsme se, že iránská armáda je víceméně neporušená. Zahájili útoky speciálních sil na GCC a nebudete věřit, co udělali dál. Víte o zprávách, že Pákistán umožňuje využívat své základny k parkování iránských letadel? Slyšeli jste? Zatímco Pákistán působil jako prostředník mezi Spojenými státy a Iránem, CBC News oznámili, že Pákistán tiše umožnil iránským vojenským letadlům útočiště na letecké základně Norkán po oznámení příměří na začátku dubna, což je potenciálně uchránilo před americkými nálety. Mezi letouny, které byly údajně přesunuty, byl iránský zpravodajský a průzkumný letoun RC-130. Mnoho lidí v komunitě OSINT věří, že by to mohl být tento Sandcrows 130, viditelný na satelitních snímcích. A zde je další úhel s obrázkem ve vysokém rozlišení z Vanter. 130 byl venku, ale co všechny hangáry? Velká otázka je, kolik dalších letadel Iránci přesunuli do Pákistánu kvůli ochraně? A pokud byly iránské stíhačky skutečně přesunuty do Pákistánu, je možné, že za poslední měsíc byly pákistánským letectvem modernizovány nejnovější čínskou technologií a zbraňovými systémy. A víte co? O těchto chlapech jsme dlouho neslyšeli. Tohle ticho je extrémně podezřelé. Zdá se, že se Iránci obávají, že americké a izraelské speciální jednotky budou nasazeny hluboko uvnitř Iránu. To může vysvětlovat, proč RGC dokončili 5denní vojenské cvičení zaměřené na asymetrickou pozemní válku a taktiku proti vrtulníkům. Rozmístění prvků IRGC by také mohlo zabránit budoucím záchranným misím sestřelených pilotů nad Iránem. A konečně podle nejnovějších satelitních snímků bylo dalších 15 F-16 Fighting Falconů spatřeno na letecké základně prince Sultana v Saudské Arábii. Celkem je na této letecké základně údajně umístěno 53 stíhaček F-16, to jsou něco přes 2 plné letky. Zároveň tucet amerických tankrů parkuje na mezinárodním letišti Ben Gurion v Izraeli. Přátelé, vše je připraveno. V mém posledním videu jsme viděli, jak obtížné by bylo pro americké válečné lodě prolomit iránskou blokádu Hormuzského průlivu sami, ale to by se mohlo změnit s leteckou podporou. Se 2 letkami F-16 nyní v Saudské Arábii a tuctem tankrů hned vedle Izraele mohou USA konečně provádět nepřetržité bojové letecké hlídky nad úžinou. To znamená mise SET, které ze vzduchu útočí na iránské pobřežní radary a protilodní raketové baterie, zatímco válečné lodě dole se probíjejí. F-16 by také mohly být vysoce účinné proti malým námořním cílům, jako jsou iránské rychlé útočné čluny. Přinejmenším to je celková strategie. Teď bude to fungovat? A to je jiný příběh. Minulý týden byly 2 veřejně hlášené případy, kdy americká bojová letadla volala o nouzové přistání. Nejprve 10. května, když letka F-35 a Lightning II amerického letectva, let 7700, operovala poblíž Hormuzského průlivu a poté opět následující den s dalším F-35 nad stejnou oblastí. Kdo ví, třeba zatím stojí Iránci. A pokud vás zajímá, proč nezveřejňují záběry, v tom případě by to mohlo porušit příměří a válka by okamžitě začala znovu. Tím chci říct, že se Iránci učí, jsou silnější, než si kdokoliv myslel, a to znamená, že nadcházející bitva o Hormuzskou úžinu by mohla být pro Spojené státy mimořádně obtížná. To je pro dnešek vše a uvidíme se v dalším.